Zase jako raid, jo, ty jsme raidli tamhle tu bejsku, tak jdem tamhle tý bejsce. Co střílíš? Dostě po jízdě. Zase přes dveře? No. Okay. Tohle má kolo. Njami, njami. Budeš mě připravený? Ne. Oh, kameny. Nový level. Žijeme asi v biznesu už. Mhm, odryzováno. Jo. Já se rozjím, že za chvilku rozbije MK, ty vole. Tak počkej, tak počkej, ne, tak já to budu dělat AK, čím MK. Pojď mi to vybušní a bude všechny. Jako rakety můžu střílet, ale počkej, tak tam je repair bench a máme AK v té base. Tam byl repair bench. Jo, jdem. Jako ona má ještě tak čtvrtku APek, vole, ale to pak nás někdo rašne mre a nechce, aby se mi rozbilo. Je to, že teda domů hodím další bednu, co se mi vycraftila. Tak to rovnou za mě hoď teda ty výbušnice, co jsem ti házel. Jo. Se budu na vás dívat, čekám, až se mi otevře bedna, ok. Kde vůbec je bedna, jo, na kopule. Jo, ty vole, už tam je, co jsme se připojili, ty vole, tam nikdo nešel. Bedna na kopule bedna? Jo, na úplně nahoře. Tak to je nejlepší místo, ty vole. To jo, no, ty vole, když tam budete dva, tak ty vole, ty píčo, nemáš šanci. Pokud nebo na imení a nepřijatí v helině. Teď jsem to chtěl říct, pokud nebo na imení. David, ty jsi mě vojebal, ten repair bench není, jo. Je. To je workbench, ne repair bench. Tak jsme ho zničili, ale. Mě je to možné. Tak nic, no, tak nemůžu střílet výbušný. Nebo se vycraftíme tady, co to stojí? To je fakt. Jedničkový 125 železa, vezmu železo, jo, to můžu. Tak běžím. Tak já tě ho vezmu naproti. No, já už jsem blízky. Vod, my si jdu předu, přátel, no. Nějakej Kiri. Jak? Kiri. Myslím, že hrál na serveru. Musím začít napojovat lidi. Wait. Dobrý. Nějaký zpěch z roky díče. Nabijím výbušný.
Já jsem jen trapatame, a je zničím. Aha. Takže přijde některý to vydrží, který může. Jo. Kde je ta mrtvá? To bylo ze zhora, podle mě. Jo, to bylo ze zhora. Tam je přímo, počkej. Wow, aha, není ze zhora, už ji vidím. Ne, je tady na kr, počkej. Ne, jde do píči. Jo, tady je před náma přímo to, aby jsme se ty vole, a jo. Vej, tady. Už je prázdná. Není. Budu to zpátky. Rozstřeli. Normální mají rozstřeli. Hej, no teď já jdu čistřím normálníma, vej, ta se hýbala, já jsem dostal, ty vole. Pičo, voda vydrží. Dobrý. Aaaa! Dopíše s tebou, ty vole, tady teda pekek nám ráno. Svomí si trošku. To může, to zkusím, já mám, může, jeden z nás to může rašnout dovnitř. Já vím, já to rašnu. Ok, tak já jdu trošku dozadu. Já říkám, že to dozadu, já jsem mažu. Pojď, pojď. Počkej, můžeš mě posunout nahoru. Čupni si. Tady jsou schody, vole. Čum pod sebe, vole. Počkej, u ní, tady dobrý, jsou schody. Tady jsou schody! No tak já se třeba myslím, že budu aspoň horní patřek, kurva. No, dík, vole, že jsem to rozumí čistý. Ale tady jsou schody hned nahoru, no. Kamu, ty tam mají kocelka věc. Fakt, tady třeba dole vůbec nic nemají, vole. Jo, pojď tady tu levou hodní, vole. Mhm, levá horní, teda dolní. Pičo! Aha, okej, okay. Tak tohle byl profit jak svině, ale... Ještě tady někde jsem viděl charge. Tak tohle, jo, tady. Tak tohle byl profit tím pádem. Další uhlí. Jo a jo, tady je charge, ty vole. No dobrý no, tak tohle byl profit, super. 215, to kokos magore. Díky.